I policie bere vážně hrozbu velkého zdražování v příštím roce. Šetřit nebude naštěstí na stravě policistů, ale na psech. Místo osvědčených vlčáků teď rekrutuje adepty z řad yorkshireských teriérů. Podle závěru policejní expertízy totiž 75 psů tohoto plemene stejně jako jeden vlčák. Záměr je tedy až nápadně prostý. Čím menší pes, tím menší miska. Jessica, Maggie, Chia a Chico, to je sestava z brusu nového týmu policejních psů. Sotva 3-kiloví Yorkshíři budou pro českou policii úspornější než 20x větší služební psy. Zde máme denní dávku pro velkého psa, německého ovčáka, a zde máme denní dávku pro tajítoho pejska služebního nového. Ušetříme peníze na výstroj a materiálu, protože policisté budou mít Yorkshíry na služebnách v těchto taškách. Tihle psy mají sice pověst gaučových povalečů, ale po absolvování policejního výcviku se z nich stávají obávaní specialisté a nebezpečné šelmy. Hezky hledejte. Ano. To je dobře. Tak tady to máme. Tady to máme. Pejsky dělíme podle toho, co mají na hlavě. Červeno-bílá mašlička je specialista na drogy. Žlutá mašlička je specialista na výbušniny. A červená beruška je pořádný krvák. Yorkshíři jsou pro naši službu výborní i svojí velikostí, protože se do objektu dokážou dostat nepozorovaně i větrací šachtou. Tenhle štěkající tým budou Čechům závidět možná i kolegové z kriminálky Miami. Yorkshíři jsou vybaveni neprůstřelnými vestičkami, jsou hbití a trénují se podle tohoto speciálního služebního manuálu.